Zdravím, tady Pixie. Ještě předtím, než začne video, chtěla bych vám povědět o Hey Happiness. Je to německá firma, která vyrábí šperky a jelikož se mi velmi líbí a byla jsem s nimi vždycky spokojená, rozhodla jsem se pro další spolupráci. Vyrábí jak zlaté, stříbrné šperky, tak i šperky z růžového zlata. Já sama jsem si vybrala, jak můžete vidět, perlové náušnice, k tomu stejně laděný perlový náramek, a potom, jak já tomu říkám, fakeový piercing. Jelikož nemám propíchnuté ucho nahoře, tak jsem si vybrala fakeový piercing. Na všechny věci, co tady ukazuju ve videu a co mi poslali, jsou odkazy a linky v popisku videa. Nyní probíhá na jejich stránkách podzimní výprodej. Pokud nakoupíte na 34 euro, dostanete 10% slevu s kódem SMALLESTPIXIE10. Pokud nakoupíte na 54 euro, dostanete 12% slevu s kódem SMALLESTPIXIE12. Nabídka platí od 6. září až do 30. září. Tyhle šperky mohou být krásný dárek, ať už pro vaši drahou polovičku, nebo přímo pro vás, nebo pro někoho známého, nebo z rodiny. Pokud vás šperky zaujaly, budu ráda, když se podíváte na jejich stránky, link je v popisku videa a využijete kódíky pro slevy. Blíž podniku, ať si tě lépe prohlédnu. Rychle, zavři za sebou dveře. Slyšíš? To se to na nás snobí. Zasílá hromy a plesky. Bohové se hněvají. Doufám, že ne kvůli tobě. Co tě ke mně přivádí? Daleko, hluboko v lese. No. Nepříznivý počasí. Chceš tady nocovat? Jsi si jistý, poutníku? Tohle je prý začarované místo. Možná mi říkají čarodějnice. Dobrá, máš odvahu. To se mi líbí. Můžeš zůstat. Ale nebude to zadarmo. Jsi válečník? Výborně. Kde jsi byl na své poslední cestě? Anglie. Odtud mám tyhle krásné věci. Ale jak zlato. Pojď, nestůj tam jenom tak. Posaď se. Platbu vyřešíme později. Vidím, že máš pěkné šperky. Určitě se nějak tomu víme. Pojď blíž, pojď blíž. Pojď tady chvíli. Listím. Neboj se nic, to všechno spravím. Neboj se? Dobrá. Co dej si kožešiny, co dej si plášť. Tady už pršet nebude. Vidím. Ve přízení počasí trošku ušpinila. Jestli se chceš umýt po dlouhé cestě. Tady je voda. Houbičku.
Vidím budík o svých dobrodružstvích. Kde jsi byl, co jsi viděl, kolik zlata a stříbra si kde ukradl. To jsou ty dobré historky. Se sluší a patří povídat za takových nocí, jako je tohle. Kdy se bohové zlobí a my my můžeme jenom dívat. Takže Anglie. A loď? To je vlastní. A co posádka? Blíží se zima. Máš pravdu. Není dobré podnikat nájezdy takhle pozdě, když se blíží zima. Ale pravda, člověk se musí zaspět a být připraven. Uvařím ti velmi dobrý nápoj. Čaj? Něco jako čaj. Ale lepší. Z bylin, které jsem sama nazbírala. Někdo říká, že mohou mít kouzelný účinek. Neboj, nechci tě otrávit. Co bych z toho měla? Nakonec. Dlužíš mi to. Podívej, tenhle hrníček, víš, odkud je? Samozřejmě, že ho nevyrobili vikingové. Všechno, co vidíš tady, tak je, řekněme, půjčené. Od někteří to nedávali úplně dobrovolně. Občas je potřeba jim pohrozit sekirou nebo mečem. Potom už ti dají, co chceš. Pamatuj si, že tenhle hrníček strážila nějaká dívka. Byl pěkný, tak jsem si ho vzal. Přidáme trochu bylin. Tři hličky, to by mělo být tak. Chviličku bych to nechala. Dám ti to sem, pak si to můžeš vypít, až budou bylinky vylohované. Neboj, nechci tě otrávit, co s tím pořád máš? Je pravda, že se povídají různé věci. No, tohle se o mě říká. Ale ne. Ty krávy, s tím nemám nic společného.
Ta nemoc u těch koní. Já je pomáhala zachránit. Ne vždycky se to povede, to je pravda. Líbí se ti moje symboly? Děkuji. Chodí ke mně lidé nechávat si vytetovat ochranné symboly a znamení. Jistě máme čas. Chceš taky něco takového? Pojď blíž. Vyhýbej se. Kustuj klidně. Obličej. Cítím, že ochranná runa by se hodila sem, přímo sem a potom na čelo, jenom dočasno. Jedno sem na tvář a na čelo dočasno. Na ochranu, dokud nepřejde ta bouře. Dřív ti ukážu, jak vypadá ochranná runa, to by se hodila na čelo, než přejde ta hrozná bouře. Počkej, jenom ti to ukážu, jak vypadá. Nakreslím si na ruku černým uhlíkem a potom se na to můžeš podívat. Tak. Jestli si to správně pamatuju, tak čára je tady. Tady, tady. Říkáš na runu otvar. To vypadá. Tak. Tohle je pro otvahu. Tvrdé ochrany. A co runa pro lásku? Našel jsi svou lásku. A nebo pro štěstí. A tohle je runa pro štěstí. Co z toho vyber si? Ochrana, láska, runa pro štěstí. Nebo můžeš mít, jako chceš. Dobře si to rozmyslí. Já zatím rozmíchám inkoust na tetování. Pověz mi o sobě trochu víc, než namíchám ten správný černý pigment. Ano, povídej. Já nejdřív rozřetím černé barvivo a prášek. Pocházíš. To je drsný krev. Tak. To by mělo stačit. Jenom trochu. Stačí jenom trochu rozmíchat.
Už jsi rozmyslela do tetování, co to bude, která runa. Tak tohle dáme na trh. Připravím nástroj. Jen do toho. Napíš si toho čaje. Myslím, že teď už bude mít tu správnou sílu. To tetování. No, to není nic složitého. Stačí nám jenom dřívko, jehla, kterou připravím k tomu dřívku. Tomu nám postačí to vytanit. Přivážu. Ale to bude. Jestli to bude bolet, možná trošičku. Maličko. Nebude to nic hrozného. Dá se to vytrzit. Tak. Tohle bude perfektní, ale nám bude stačit. Tak, jdeme na to. Poblíž, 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 poblíž. Tak. Mám trochu do strany.
myslím si, že by to takhle mohlo stačit. Kdyby si chtěl zrcadlo? A to ne. Můžeš se zhlédnout v ranní kamoši. Má práce je dokonalá. Samozřejmě, tyhle runy fungují. Se to zahojí, ale během pár dnů už se bude jako nová a budeš mít krásné tetování, které tě ochrání. Tady tyhle runy, ty na čele, ty se smějí za pár dnů. Můžeš přijít zase obnovit je nebo najít jinou čarodějku, která by uměla takové runy nakreslit. Není to nic těžkého? Si možná myslíš. Nejsou to jenom runy. Je to i pigment a barvivo okolo. Jsou to i bohové, kteří na nás stojíš. Dobrá. Vidím, že už jsi docela uspalý poutníku. Chce se ti spát? Dobrá. Platbu vyřešíme až ráno. Klidně se tady polož. Když nám úplně vychladne oheň. Já ještě nepůjdu spát. Mám nějakou práci. Ale ty klidně usni. Neboj, budu chránit tady tuhle chatku. Před vším s ní. Teď se sem dostane. Hromy ani blesky nám neublíží. Můžeš poslouchat praskání o mě. A mě, jak budu opravovat opravdění košíku. Dobrou noc. Mm-hmm.